Problém je v tom, a to se týká našeho politického klubu od začátku, že doprava v Hradci Králové není řešena koncepčně. Tím se ocitá třeba dopravní podnik v určité spirále, kde mu klesá výkon, protože se ubývá linek, ubývá tedy i cestujících a musí se zdržovat a tím pádem město dotuje více a více. Zatímco doprava v klidu, parkovací, stání jsou pronajata na, teď nevím, jestli na 30 nebo na 40 let soukromé firmě, která za tu dobu jenom za těch 10 let vyrobila zisk 100 milionů. Takže způsob, jak zabránit dalšímu zdražování dopravy, je vrátit se ke koncepci dopravy jako celku, to znamená ziskové i ztrátové části by měly být v jedné hromadě a mělo by se přerozdělovat, to znamená zisky z parkování by měly jít do dotaci dopravního podniku. Tak my je vnímáme v podstatě pozitivně. Musíme si uvědomit, že z dopravních podniků v rámci České republiky patří cena jízdného v Hradci Králové spíše k těm nižším. Tam, kde došlo k určitému zdražení, tak to má logické důvody. To vyšší zdražení je především u plateb u řidiče, protože pokud by ty ceny byly zhruba stejné jako ostatní možnosti, nebo jenom třeba o korunu dražší, tak mnoho lidí bude platit u řidiče a ty autobusy budou mít zpoždění a ty řidiči se pak nebudou moc tolik věnovat i své práci ježdění a řízení toho vozidla. Zjistili jsme, že je 1300 abonentů Jánského plakety, takže jsme přistoupili k tomu, že nyní to omezíme a tu cenu také o něco zvýšíme. Potom jsou zde papírové jízdné, které jsou ustupující, nicméně nadále je stále nabízíme, čili myslím si, že tam je na místě také nějaké zdražení. Naopak jsme vyhověli důchodcům, kde za 100 korun budou moct celý rok jezdit, pokud jim je více než 70 let, a bude to uděláno tak, že v podstatě budou moci začnout tím měsícem, kdy jim bude 70 let, nebudou muset čekat, pokud jsou narozeny třeba v lednu, celý rok. Myslím si, že to jsou ty hlavní změny. Takové drobné ještě je, že třeba umožníme přepravu zdarma ženám s kočárkem. Tak musím říct si, že ten záměr jde správným směrem. Konec konců bylo to v kompetenci rady města, čili my jako zastupitelé jsme se k tomu nemohli vyjádřit. Vnímám, že došlo ke zlevnění jízdného pro seniory. Na druhou stranu si myslíme, že takto výrazné snížení mohlo být už dotaženo úplně do konce a nemuseli seniori nad 70 let kupovat za 100 korun roční kartu jako takovou. Oni se mohou prokázat občanským průkazem, který je na jméno, a ten věk je tam také, a nemuseli jsme je tahat do dopravního podniku. Ne všichni seniori jezdí každý den, někteří ho využijí jednou za měsíc a pro ně i ta cesta na dopravní podnik pro vybavení si nějaké karty je složitým procesem. Vítáme zlevnění víceméně pro studenty, protažení té karty na celoroční provoz nejenom na 10 měsíců, a celkově si myslím, že ta politika jinak je vedená dobře. Čili toto jsou drobnosti, které by se samozřejmě daly vychytat a město takové jako Hradec Králové si mohlo dovolit být velkorysejší. Tak co se týče těchto změn, tak vyvolalo je to i to, že jsme chtěli naplnit trochu příslib našim seniorům, kterým jsme slíbili, že bude zlevněno to cestovné, takže tím se otevřelo vůbec jednání o tarifech, které nebyly delší dobu upravovány, a také i v souladu s potřebami dopravního podniku, který se řadí skutečně k těm nejlepším v rámci celé republiky, vybavenost a kvalita dopravních služeb a vůbec bezbariérovost 100% a tak dále. Takže když jsme to i srovnávali s jinými městy, v jakém poměru asi přispívají, a také jsme srovnávali i výši jízdného, tak jsme hledali určitý kompromis, který by nějak byl přijatelný. A jsem ráda, že se slevily nebo vůbec vyhodňují rodiny s malými dětmi, takže dospělá osoba s dítětem do 3 let nebo
doprovázející lidi se zdravotním postižením a tak podobně. Samozřejmě to na druhou stranu u některých cestujících vyžaduje navýšení, já patřím také k ním, ale pokud mohu pracovat, tak si říkám, že není to až tak velká zátěž, takže i nadále přesto budu využívat městskou hromadní dopravu a doufám, že to bude vyhovovat i dalším. Možná jsme mohli zvážit ještě mobilní jízdenky, ale chápu, že třeba časem to nahradí plně ty papírové jízdenky a dojde třeba ke slevnění. Tak určitě změny tarifu MHD vnímáme velice negativně, to ze dvou důvodů. Jednak to je změna, o které nás nikdo neinformoval předem, nebylo to projednáno vůbec se zastupitelskými kluby. V podstatě si to rada města upekla naprosto sama, bez vědomí zastupitelstva. Takže to je první věc, která nám vadí. A druhá věc je ten samotný princip. Myslíme si, že neustále zdražování jízdného je přesně ten špatný postup, protože pak dochází k odlivu cestujícím a je to taková začarovaná spirála, ze které se velice těžko dostává. To znamená, myslíme si, že to bude kontraproduktivní a že to přinese další vlastně odliv cestujících a zhoršení situace dopravního podniku. Myslíme si, že úspory se mají hledat jinde, třeba různými moderními způsoby pohonu, třeba stlačený zemní plyn, kde je asi třetinová úspora nákladů a podobně, takže myslíme si, že by se mělo jít touto cestou, nikoli zdražováním. Tak já to jinak asi nikoho netěší, když se zdražuje, že to obecně platí. Na druhé straně zdražuje se všechno, zdražují se vstupy, doba se mění, nelze se tomu asi vyhnout. Když porovnáváme městskou dopravnou fungování, řeknu podniku, akce společnosti dopravní podnik, u nás v Hradci Králové se srovnatelnými městy, nemůžeme porovnat samozřejmě s městy jako třeba Praha, Brno, ale se srovnatelnými, tak to hospodaření, musím říct, vychází dobře, nelze jim nějak vytýkat, že by špatně hospodařili, takže bohužel asi ty změny čas od času jsou nutné, nedá se jim vyhnout. Tak náš zastupitelský klub reagoval jako jeden z prvních na změny cen jízdného, o kterých rozhodla Rada města 17. května. My jako zastupitelský klub, ano, musíme konstatovat, že o tomto záměru jsme nebyli předem informováni a s některými změnami jízdného nesouhlasíme. Jedná se například o 16% navýšení jízdného z elektronické peněženky z 12 na 14 korun, u SMS jízdenky o 39% navýšení z 18 na 25 korun, jízdenky u řidiče o 25% navýšení z 20 na 25 korun. Těmito kroky město znevýhodňuje moderní způsoby placení jízdného. Upozorňujeme i na možný odklon cestujících k jiným druhům přepravy, například při cestování 4 osob už se vyplatí po Hradci taxíkem než MHD. Pozitivně hodnotíme 80% snížení ročního seniorského jízdného nad 70 let, které bude stát 100 korun, nebo jízdy pro rodiče s kočárkem zdarma, rodinné jízdné o víkendech a svácích pro jednoho rodiče s dvěmi dětmi do 15 let. Také prodloužení platnosti jízdenky pro studenty na 12 měsíců při zachování současné ceny. Podklady k rozhodnutí Rady města, které jsme měli jako zastupitelé k dispozici, nejsou kompletní. Nedozvídáme se z nich potřebné informace, zejména tím myslíme návrh na úpravu smluv členů představenstva dozorčí rady společnosti, který je nevyplněný, tudíž se na onám neznámé částky navýšila paušální měsíční odměna členům orgánů. Ještě více nám ale vadí, že město neřeší vzrůstající příspěvek města na provoz MHD, který dosáhl v roce 2015 již přes 168 milionů korun, zatímco v roce 2010 to bylo 147 milionů korun. Navýšení činí tak 21 milionů korun. Přitom počet přepravovaných osob dopravním podnikem meziročně klesá již od roku 2010. Rozdíl činí již 3000 osob. Počet vozokilometrů také klesá v porovnání s rokem 2014 o 357 tisíc kilometrů, což je zhruba 6%. Dopravní podnik města Hradec Králové ani vedení města neposkytlo před rozhodnutím o úpravách ceny dopravného zastupitelům informace o předběžných finančních výsledcích společnosti za rok 2015, předběžné plány pro rok 2016, statistické údaje o jednotlivých druzích jízdenek, jejich případnému vývoji. Je těžké se k případným změnám pak vyjadřovat odpovědně. Nikde jsme nezaznamenali ani plánované konkrétní kroky a řešení vedoucím k úsporám uvnitř dopravního podniku. Uvítali bychom daleko větší podporu pro cestování rodin s dětmi a dětí. Není bez zajímavosti, že v představenstvu či dozorčí radě není žádný zástupce
nejsilnější opoziční strany. Možná bychom při lepší komunikaci, podkladech a diskuzi o tomto se vyvarovali nepochopitelných chyb, jako je například, že matky s malými dětmi jezdícími, ale bez kočárků, například z šátky na nosení dětí, byly v Seníku znevýhodněny, protože původně dopravní podnik navrhoval jízdné zdarma pro doprovod dítěte do 3 let pouze v kočárku. Naštěstí se to i naším přičiněním podařilo napravit a doprovod nebude muset mít kočárek. Byli bychom velmi rádi, kdyby vedení města věnovalo nejenom dopravnímu podniku ještě větší pozornost. Náš klub za ČSSD se ztotožňuje s úlevami pro seniory a rodiny s dětmi, ale protože jsme ve volebním programu jsme se zavázali, že nepodpoříme zdražení jízdného v MHD, proto jsme nemohli podpořit tento návrh ani jako celek.